Největší hvězda Clash of the Stars a dosavadní král Clash of the Stars, YouTuber Dante! Které jsem mluvil. Tvrdý low kick z obou stran. Marek Natel Balášek! Tak pre mňa to znamená len jedno. Prídem v červnu, zbijem ďatla, zoberiem peniaze a idem domov. Tamino si brutálne dobre drží váhu, je silný, je rýchly, robí tak, jak vedel ukončiť zápas na zemi, tak vie ukončiť zápas aj v postoji, čo som o tom presvedčený, nakoľko. Zväčšie tým ísť 3 kola po 3 minúty je, si myslím, že nepoviem, že hanba, lebo nakoľko každý, kto sa postaví do ringu, má nejaké môj rešpekt určite, ale je to, nemyslím, že to bol zápas, ktorý sa nedal ukončiť skôr. Ale dobre, každopádne, videl som tie zápasy, viem, na čo sa môžeme sústrediť a myslím si, že tento zápas dopadne v náš prospech, o ničom jenom sa baviť asi ani nebudeme. A na druhú nohu, poďme. Hop. Ruky hore, druhá kryje. Když jsem viděl jakoby ten zápas toho Dynama, tak si myslím, že to bude výborný boxer. Co se týká tréninku, tak Mára je zodpovědný. To, co mu řeknu jakoby na tréninku, tak udělá. Myslím si, že udělal jakoby ohromný pokrok, co se týká postoje a země a my vám to předvedeme jakoby na gala večeru. Já si myslím, že Marek hodně překvapí. Já bejt jakoby v roli diváka, tak si prostě vsadím na Máru. OK lidi, tohleto už je docela dlouho, je to sice hezký, ale schováme to takhle dozadu. A musíme tady udělat místo na ten pás. Myslím, že tady se hezky vejde a pak ho dáme do nějaký hezký poličky. Jsem dobalil věci, ještě se zbalím druhý náhradní rukavice a zuby a vyjíždím. Mě to byl Tenér, Mario, vyjíždím na soustředění do Slovenska, teda do Slovenska a na Slovensko, do Tatér, Liptovský Mikuláš, jdeme zamakat na pár dnů. 2 až 3 tréninky denně, takže 10 dřít, jedem. Čau, ahoj, jsme v Tatrách, v Liptovském Mikuláši, jsme tady na 4. soustředění v NVR gymu. Trénuje tady, já nevím, Martin Pačas, Hura, jezdí sem, viděl jsem tam Fabša, Tomáš Možný. A ty tréninky jsou tady náročný, myslím si, že si to tady Mára užívá. A je to běhání do těch kopců, no, to je super. A všechno uvidíte na Clashi, máte se na co těšit a držte nám palce. Tak, tohle je special trénink na škrcení, když přijete vodech, tak abyste věděli, co máte dělat, Máro. Abych vydržel to škrcení pořádně, že jo. Vodem stopky, ne? Já ti to budu počítat. Jo. Tak, skvělý. Kolo má 3 minuty. A on tam drží až do rána. Pozri, koho tu mám. Havron. Nasypal na Andelku, a.k.a. Ďatel. Aha. To je on. Som ho dneska našiel. Z hniezda si vypadol, malinký. Dosť ubohom stav. Dosť ubohý stav, no. Ďatliku, leď! Jaj! Škoda. Máš šťastie. Poďte, vítajte u nás. Viete v našej malej šatničke.
Hovorí sa o mne, že mám viac párov tenisie ako Attila Vek. Poďte, toto je moja, ne? Tu sme vyčlenili miesto. Tu sme vyčlenili miesto na ten pás, čo teraz vlastne Tomáš vyhrá proti tej vašej hviezdičke. A toto je taká predsienička našej kúpeľne. Poďte. Tuto si tréningový proces akurát začal. Uvoľniť nohu. Není uvoľnená. Odkoľ máš tie sypačky? Však odetla, ne? Uvidíš, aký budeš priemerný. Zaliatý. Jej, zaliatý bude fajn. No píhaj. Krvát. Počkaj. Daj. Zdravíčko. Čaute páni. Čaute. Čem. Akurát sme rozoberali. Čau. Taktiku sme rozoberali. Akurát sme hovorili, no, no, jak na zemi. Tak. Hej. Toto je náš čem, čo zbije toho vašu onu. Konvalinku. A že už môžeš ísť, čo tu budeš, ne? Myslím si, že môže byť silný, že môže byť pri sile, lebo má 140 kg momentálne. Ale inak nič. A jeho zápasy boli dosť slabé, si myslím. Ja si myslím, že zväčšie tými 3 kola 9 minút, že ho nedal, tak to ukázalo, že asi není moc dobrý. Môže byť aj 3 roky príprave, ale on proste na ten nej talent, si myslím. Takže to, že nasypal, mu nepomôže. A proste ďateľ, no ja ani neviem, prečo tí Česi tak nemajú radi. Teda už trošku viem, ale a zase nie je to najsympatickejší chlapec na pohľad, keď sa na to pozrieš. Tak čo sa týka toho Sterdanu, kde použil ten bublifuk, tak chcel byť vtipný, ale mu to nevyšlo. No. On už je raz asi taký, čo nevychádzajú tieto vtipky. Cítim sa určite ako favorit, ale tie kurzy sú trošku prehnané, si myslím. A je to zbytočný taký tlak na mňa, že tam je 1-13, lebo myslím, že tie kurzy mali byť trošku vyrovnanejšie. A tak ide aj o to, jak tí ľudia stavkujú. A možno má dobré srdce a zaliate lítka. Tak keď vyhrám a získam titul, tak ešte neviem. Asi by som ho mal bájiť, pravdepodobne, ale nechcem predbiehať s ničím. Možno budem žiť v Mozambiku po zápase. Navždy. Druhá příprava, ta byla super. Tam jsme to pojali fakt ostře, protože jsem fakt jako s Kubou prohrát nechtěl. Ale mám takový pocit, že jsme to možná trošku přepálili. Jakože příprava byla super, trenér byl super, super. Nemůžu se na nic stěžovat, ale jak jsem na to nebyl zvyklý, tak jsem se možná na to bez nic vtipně, ale přetrénoval jsem se, ale hodně lidí, jakoby, ale já neříkám, že Dynamo je špatný, jo. Za mě asi mám úplně stejný pohled jako všichni lidi v Kleši, že patří k tomu nejlepšímu, co tam jako je sportovně, ale měl jeden zápas, o kterém teda vím, nevím, jestli měl něco jiného. Poslední kolo, 10 sekund, je to jenom hlavy, dělej, 10, 9, 4, 8, 7, 6, mělo proti Gabenovi a hodně lidí asi zapomnělo na to, že Gaben ten zápas vzal vlastně 10 dnů před zápasem, protože vlastně byl náhrada za Verčetyho. A myslím si, že pro Dynama tohle bude první, jakoby první zápas, protože, jak říkám, já jdu poprvé jako nějaký soupeř proti němu, co je prostě připravený. Co jsem ti řekl, běž do toho rohu. Ten kurz mi přijde vtipný, protože vlastně vím, že v den na zápasu, kdy se to oznámilo na tiskovce, tak na něm bylo nějakých 2,6, 2,8, 1,4, 1,5. To mi přišlo tak, jsem to vlastně s tím i počítal. A pak asi, jak mě lidi podcenili, tak lidi tam začali sázet jako na Dynama, takže se to na mě zvedlo. A jako s každým, s kým jsem se bavil, tak mu taky přijde jako nelogický ten kurz, protože jsme prostě oba amatéři. Je strašně důležitý, aby si si představil ten zápas a hlavně toho soupeře v tom zápase. Jo, já se ho budu prostě vizualizovat, jak je přede mnou. Přesně tak. Abych viděl, jak je prostě to ono. Okay. A koncentrace. Už toho banána vidím, už se mi zjevuje. Dalšího soupeře mám už vybraný, jo. Chtěl bych jít klidně hned na šestce ten zápas, protože je to osobní věc. A hele, já to řeknu na tiskovce, tam tomu člověku, jestli tam bude, tak mu to řeknu i do očí. Začal se strát do mýho kamaráda, trošku jako ten člověk se zachoval jako čurák, za toho chci zbombit. Tohle je fakt jako po dlouhý době osobní nějaká věc. Na konci tréninku dávám banánový šik s proteinem, tak si jdem ten banánový šik udělat. Takže zkaz pro banána. Hele, kámo, připravuj se poctivě a tím lidem předvedeme super zápas. Vím, že se do toho taky určitě opřeš, nebo že ses do toho dobře opřel a budu se na tebe těšit v kleci a ukážem lidem pořádnou show.
Takže posledný vzkaz pre všetkých fanúšikov a priatľa je: prídem 10. června, zbijem ďatla, zoberiem opasok, zoberiem peniaze a idem domov.